Barbora Bočková po boku Karla Rodena ve filmu Promlčeno doslova zazářila v roli rozhlasové moderátorky Evy Sommerové, a to nejen svým bravurním hereckým výkonem. Než se postavila před kameru, prošla kompletní vizuální proměnou. A s tou proměnou přišel vlastně Robert Sedláček, režisér, že by chtěl Báru mít takovou hodně svěží a strašně mladistvou, a aby to vlastně vypadalo co nejvíc divoce. Barči změna probíhala v salonu Fit & Beauty. Takže jsme vlastně řešili varianty, jak to udělat, různý střihy, jestli to bude krátký moc, nebo jestli to bude zase naopak dlouhý, nebo ty vlasy budou barevný, nebo tam budou naopak barevný příčesy. A nakonec jsme se vlastně shodli, že tady ta podoba Báry je nejvíc taková jako mileniálská, dejme tomu generace Z, asi v uvozovkách, hipsterská možná. Takže nakonec jsme se na téhle finální podobě spojili spolu s Robertem. A je to vlastně hrozně zdlouhavý, protože jsme to dělali tak, myslím si, jestli možná pět a půl hodin. Báru Bočkovou v její doposud největší roli můžete v mezinárodně oceňovaném filmu vidět již od 28. dubna ve všech českých kinech. A mě je v tom teda příjemně. No, doví, jak dlouho to ještě budu mít.